Vy jste se zmínil o výsledcích těchto arbitrážních soudů. Znáte nějaký případ, kdy by konkrétní státy odmítly se podřídit výroku arbitrážního soudu? A za druhá otázka, hovořil jste také o obdobné dohodě, která byla dojednána před 15 lety. A já si myslím, že tehdy byl proti ní větší odpor než dnes proti TTIP. Takže myslíte si, proč tomu tak je? Já vám děkuji. První otázka, na tu se mě ptají vždycky, takže ne. Opravdu ne, je odpověď. Jsou dva případy v současné době, kdy dojde k tomuto odmítnutí. Jeden z nich je případ proti Rusku. To je největší tady případ v historii. Jde tam o částku 50 miliard a ruská vláda podle mého názoru v žádném případě tuto částku nezaplatí. A upřímně řečeno, ať už si myslíme cokoliv, ten případ byl mimořádný, protože to byl případ, který se týkal energetiky. Já mu tak úplně nerozumím, ale byly to dodávky energií a plynu a pojednal ho ruský parlament, který tento případ ani neratifikoval, což je opravdu hrozivé, protože lidé říkají, komise projedná TTIP, pak to půjde k náradu ministrů do Evropského parlamentu a potom do vnitrostátních parlamentů. Ale lidé říkají, že ještě před tou ratifikací už společnosti budou moci využívat tyto arbitrážní soudy proti evropským vládám. Ještě dříve, než to podepíší ti vyjednávači, my nevíme, jestli Rusko zaplatí nebo ne a já mám takové podezření, že ne. A ten druhý případ je, o kterém jsem již hovořil, je to případ Argentiny, případ, kdy oni byli před dvěma týdny shledáni tedy zodpovědnými a musí zaplatit 450 milionů dolarů. A pokud to Argentina nezaplatí, tak ne, já skutečně nevím, ale o žádných dalších případech dnes. Když nezaplatíte, tak vlastně porušujete celou tu smlouvu. A je to obtížné, protože v Evropě je to ještě horší, protože v Evropě, a my to podepisujeme jako evropská společenství, nebude možné, aby česká vláda nebo britská vláda nezaplatila, protože by musela vlastně vystoupit z Evropské unie, anebo by se ocitla v protiprávním postavení. A co tedy se bude dělat? Co budou dělat? No, mohou určitě říci, porušili jste povinnosti ze smlouvy a závazky ze smlouvy, takže státní zásah nastane. Například americká vláda může uplatnit sankce za porušení dohody, jako dělá WTO, Světová obchodní organizace. Jsou to prostě pokuty za nedodržení té dohody. A pokud to půjde ještě dál, tak to bude uznáno jako mezinárodní dluh a začne na to reagovat trh nebo kapitálové trhy. Samozřejmě, že to není tak jednoduché. My to neuznáváme a nebudeme platit. Ne, protože tady byste porušili své závazky vyplývající z té dohody a také byste prostě najednou neplnili. Nebylo to zatím vyzkoušeno, ale vlády si to nepřejí. Vlády nejsou ochotny takto postupovat. Vlády říkají, nechceme tuto smlouvu obnovit.
jeho africká vláda to říká, že už nechce s Evropou investiční smlouvu, pokud tam bude ta doložka o řešení sporů mezi státem a investorem. Dále je to pak Indonésie, která nechce ISDS, Ekvador, Bolívie, ti to také nechtějí. A tento týden Itálie sdělila, že vystoupí z Evropské energetické charty a jedním z těch důvodů je ISDS, takže tady je ten tlak. Nejde tady o to, že by se nezaplatilo, ale o to, že si začínají jednotlivé země uvědomovat, že to pro ně není dobré. A ta druhá otázka... Když jste hovořil o té další smlouvě, myslím, že to není stejný případ. Jestliže hovoříte, nebo jestli byste hovořil s lidmi v 90. letech, tak by nevěděli, o jakou dohodu se jedná, ale obecně by tedy nevěděli. Ale bylo to poprvé, kdy jsme používali internet pro tu mezinárodní kampaň a bylo to poraženo, protože se jednalo o dohodu o ECD, dohodu těch průmyslových zemích a jednala se konference, které předsedala francouzská vláda, která s tím nebyla spokojena, a čili oni řekli, že nechtějí, aby to bylo na programu, a v tu chvíli vlastně se už k tomu nevraceli. Ale to, co se stalo dále, bylo ještě zajímavější, protože někteří lidé vedli kampaň, ale nebyla to veřejná záležitost, která by se objevovala v médiích, ale v další fázi tam vlastně dost lidí to začalo chápat a byly vedeny širší kampaně. Takže k porušení té mnohostranné dohody došlo v roce 1997 v době, kdy došlo k jednání WTO v Seattlu. O 3 roky později, tak už vlastně tady tyto kampaně byly silné a byly spokojené, a v rámci těch 3 let to tedy došlo do stadie, kdy vlastně už všichni věděli, o čem to bylo, a objevovalo se to v novinách, takže bych neřekl, že v uprostřed 90. let bylo více těch aktivistů než nyní, ale byly to úspěšné skupiny aktivistů. A já doufám, že pokud bychom porazili tato IP, tak by to byla velká rána, která by nám umožnila nejen bránit to, co máme, ale vlastně říci, proč by takové dohody měly existovat, proč by nemohly být jiné formy ekonomických vztahů. A vlastně my bychom se dostali do popředí těch událostí. V České republice máme několik problémů týkající se způsobu, jak se vlastně zveřejňuje a prodává TTIP. A jedna z těch věcí je, že se říká, že to je absolutní nutnost z důvodu bezpečnosti, že to musíme přijmout, abychom ukázali, že Česká republika je loajální spojenec. A druhý důvod je, že se nám to nutí jako něco, co je mnohem lepší pro ty arbitráže, že to zavádí lepší pravidla arbitráží a že nastane mnoho změn, které budou lepší pro nás. Ale ve skutečnosti tyto změny jsou v podstatě kosmetické a vlastně nespůsobují až tak velké, nevedou tak velkým rozdílům, čili mohl byste nám pomoci s nějakými argumenty k těmto záležitostem. Ano, toto je velmi zajímavé, protože to jsou jiné důvody, než které máme my v Británii. A britské velvyslanectví se zapojuje tady do těch kampaní, protože v některých zemích to dělají. V Polsku vím, že to dělají ve velkém měřítku.
V některých zemích, jako například v Polsku nebo Švédsku, vlastně to velvyslanectví organizovalo soutěž, kde dávali peníze lidem, kteří se účastnili kampaní proti TTIP. Na YouTube je k dispozici velmi zvláštní video, kde vidíte studenty v Irsku, kteří zpívají o tom, jak že TTIP je dobrá. Takže co se týče těch argumentů, řekl bych, že TTIP je jako ekonomické NATO. Je to zajímavé, protože to není tímto způsobem jakoby šířeno v Británii, či zajímavé je, jaké se používají argumenty pro různé pro veřejnosti v různých zemích. Do krize v Ukrajině vlastně to nezveřejňovali nebo nešířili, nepodporovali tímto způsobem a teprve po ní začali říkat, že jde o otázku bezpečnosti. Když došlo ke krizi na Ukrajině, tak lidé měli obavy o týkající se vztahu s Ruskem, dodávek plynu z Ruska a tak dále. Čili to používají také, tyto argumenty používají ve Washingtonu. Řekl bych k tomu, že ačkoliv i v americké vládě se lidé tady z této pozice trošku stahují a říkají, že by se nemělo jednat o ekonomické NATO, že by se neměl používat tento jazyk, tato slova. V průběhu několika týdnů Washington Post a další média se tomu hodně věnovali, ale pak toho postupně nechali. Čili co chci říct, jediný důvod, který si dokážu představit, protože tam není žádný element bezpečnosti, tak jediné skutečné opodstatnění, proč by se o TTIP mělo takto hovořit, je ta kapitola o energetice. Tato kapitola je něco, co si hodně přeje Evropská komise. Američané si to tolik nepřejí. A co by to znamenalo? Ještě pokud by měl být volný obchod v energetice mezi Spojenými státy a Evropskou unii, který v současné době neexistuje, protože jsou omezení pro export energie, čili ropy a plynu ze Spojených států, tak co Evropská unie je, chtějí mít tuto kapitolu, protože energie by potom tekla do Evropské unie bez omezení. A tím by se eliminovala závislost na plynu z Ruska a to by znamenalo to frakování v mnohem širším měřítku, což by také ovlivnilo produkci břidlicového plynu a písku, což jsou toxické písky, kdy dochází ke spalování uhlíku, čili to vzbuzuje obavy, to, že by se tento druh ropy mohl začít importovat z Kanady. Čili jediný argument, který by dával smysl, je ten argument energetiky a je to skutečně obavy vzbuzující scénář, protože se to týká emisí uhlíku, uhlíkových emisí. Čili to není důvod, proč bychom měli se zbavovat závislosti na ruském plynu, či byl by to nepříznivý vývoj v infrastruktuře, který by byl ve prospěch amerických společností v oblasti ropy a energetiky. Takže pokud toto říkají, tak určitě stojí za to se tomu snažit zabránit. Čili je to otázka toho, zda bychom mohli zabránit těmto uhlíkovým emisím a tomu spalování. A pokud je o pravidla arbitráže, ano, mohou mít pravdu v tom, že v Evropské unii jsou země, včetně České republiky, které již mají tento vztah ISDS se Spojenými státy, čili hovoří o změně těch pravidel,
které by byla méně přísná v rámci TTIP, takže v zemích jako v České republice se dá říct, že ta pravidla by byla o něco lepší, ale je to otázka, zda by se to lišilo v kterémkoliv z těch případů. A v Bruselu je dobrá organizace, která se jmenuje Corporate Europe Observatory, která v této oblasti extenzivně pracuje a oni věří, že všechny ty možné změny, o kterých hovoří Evropská komise v Bruselu, tak vlastně tam nemohou najít žádný případ, kde by nějaké skutečné rozdíly viděli. Čili všechno, o čem se hovoří, zejména všechny případy, například Philip Morris, protože lidem se nelíbí, že tabaková společnost může žalovat stát, čili toto nazývají jako šikanózní případy, takže si nelze říci, že TTIP by zastavila tyto případy, ale samozřejmě pokud byste mi nechala detaily, tak vám mohu poslat detailnější informace v této věci. Myslím, že to je velmi zajímavá otázka, protože způsob, jakým nám zase se to oni snaží prodat, je, že se vytvoří pracovní místa a že to povede k růstu. A dokonce říkají, že částka, která z toho vyplyne pro každou domácnost, je vlastně tato částka je naprostý nesmysl. A vlastně naše parlamentní výbory vládě říkali, aby toto nešířili, protože to je nesmysl, protože to je lež. A vlastně se snažíme toto potírat a proto jsme zkoumali určitá čísla, určité detaily a zjistili jsme například, že určité odvětví může mít jistý přínos například, ale jiné odvětví zase ztratí. Bude se jim dařit špatně, takže jde o smíšený obraz. Některým se bude dařit lépe, některým se bude dařit hůře. A Evropská komise řekla, že 1 000 000 lidí v Evropě vlastně přijde o práci v důsledku TTIP. A samozřejmě to nebudou ti lidé, kteří potom práci najdou, protože lidé se budou stěhovat z Řecka do Litvy například, lidé, kteří nemají patřičné školení. A vlastně v Evropské komisi, v jejich rozpočtu nejsou peníze, aby vlastně se vyhovělo tady těmto potřebám, těmto změnám. A další obava je, že už vlastně ti lidé, kteří nejvíce trpějí, budou trpět dále. Tito lidé budou přicházet o práci, budou přicházet o růst. Některým se možná bude trošku dařit, ale vlastně bude to kvalitativní změna, která už teď je velkým problémem v Evropě. A vlastně dojde ještě ke zhoršení situace, k rozšíření těch nůžek mezi těmi, kteří mají a kteří nemají. A existuje zpráva, která vyšla najevo asi před 6 měsíci, která používá jinou metodologii a ta předvídá, že 600 000 míst bude ztraceno, pokud je o pracovní příležitosti v Evropě. A dále předpovídá, že reálné mzdy budou trpět v důsledku TTIP a to dává smysl, protože jestliže argumentuje, že budou levnější auta například v Detroitu nebo v Chicagu než v Birminghamu, tak prodají oni více aut a my prodáme méně a jediný způsob, jak konkurovat, bude snížit platy, snížit mzdy. Tak to funguje.
A myšlenka, kterou má Evropská komise, je, že prodáme 600 milionů aut Americe, nebo o 600 milionů aut více Americe, a oni nám prodají o 600 milionů aut, což je nesmysl. Kdo vlastně bude tato všechna auta kupovat? Což zase má špatný vliv na uhlíkové emise. Dává to smysl, abychom prodali dalších 12 milionů aut, což je jeden z předpokladů, který je obsažen v TTIP. Takže určitě máte pravdu, některé z těch statistik a z těch argumentů musí být zpochybněné. A určitě není možné jen jednoduše akceptovat, co nám předkládají politici. Určitě vám mohu poslat další informace, ale jsem si jist, že ty informace máte k dispozici. Vy jste hovořil o frakování, o hydraulickém štěpení. Pokud jde o frakování, tak výzkum dokazuje, že to nebude pravděpodobné v Evropské unii. To frakování se nerozšíří, možná tedy ve Spojeném království. Jak reálné frakování je v evropském kontextu? A za druhé jste se zmínil o Spojených státech, kde se hovoří o TTIP a o TTIP. Já jsem neviděla nic o TTIP a o tom transevropském partnerství. A co to transpacifické partnerství bude úspěšné, pokud demokraté půjdou proti TTIP? Děkuji. Pokud jde o frakování, tam jsou dvě nebezpečí. Za prvé, že to povede k více frakování ne v Evropě, ale vůbec. Ta energetická kapitola povede ke zvýšení frakování v Americe a ta infrastruktura, kterou budou muset vybudovat, aby se mohlo frakovat více v Evropě, bude trvat 15 let a bude to spotřebovávat spoustu peněz, tedy především ta doprava frakovaného plynu z USA do Evropy. 15 let a obrovské částky na vybudování infrastruktury. Frakování na planetě vůbec vzroste, nejenom tedy v Evropě. A závisí to na tom, v jaké zemi žijete, to máte pravdu. Pokud bude frakování zakázáno, jako je podle mě už ve Francii, pak není třeba se tak znepokojovat. Ale pokud nebude frakování zakázáno a bude přijat TTIP a americká společnost bude chtít investovat do průzkumu možnosti frakování ve vaší zemi a vy budete chtít, aby vaše vláda zakázala frakování, tak ta společnost vás bude moc žalovat. Bude vás to buď to stát money, teda peníze, anebo spadne vláda. A tohle se stalo v Quebecu, v Kanadě. Přesně tohle, kde vláda dala moratorium na frakování a Long Pine, kanadská společnost, která má filiálku v USA, je žalovala. A takhle společnosti mohou vlastně využít TTIP proti vlastním vládám. A pro nás v Británii je to důležité, protože máme mimořádně liberální vládu s ohledem na frakování. Jsou tomu nakloněni a ta škoda by se velmi obtížně napravovala. Máte pravdu, v Americe hovoří hlavně o TPP a já mám takový dojem, že tam je více opozice v demokratické straně proti TPP než proti TTIP. Týká se to tedy platů, týká se to offshoreových mest, ale hrají pro nás dvě věci. Za prvé, je tady velká obava z ISDS v Senátu, to je tedy z toho řešení sporu mezi státem a investorem, a senátor Warren vystoupil proti ISDS jakožto mechanismu obsaženému v TTIP.
A ta pravomoc, kterou Obama potřebuje, potřebuje pro obojí. Čili my těžíme z toho, že v proti TPP existuje opozice. A pokud projde TPP, tak nevím, jak by se demokraté tvářili na TTIP. Byla by to asi velká bitva, to máte pravdu. Vy jste také hovořil o Jižní Africe, o tom, že nechce obnovit obchodní smlouvu s Evropou. Bude to možné, aby Evropa neobnovila TTIP v budoucnosti obdobným způsobem? Nebo to možné nebude? Ano, možné to bude, ale velice obtížné, protože podle těchto dohod, nebo v nich je ustanovení, že to bude platit na 10 až 20 let. Čili Jižní Afrika už teď říká, my nechceme obnovit dohodu, ale bude těmito dohodami vázána dalších 15 let, takže dál 15 let ji budou moci žalovat podle smlouvy, se kterou nesouhlasí a nelíbí se jim. Takže v Evropské unii by byla těžká dohoda na takové věci, ale i kdyby k ní došlo, tak byste byli uvázáni další roky. I kdyby tomu tak bylo, i kdyby se věci vyvíjely špatně, byly soudní případy a veřejnost se vyjadřovala proti, tak by to trvalo 10 až 20 let, než bychom se zbavili dopadů dohody TTIP na společnost. A jak by se to uskutečnilo, nebo na jakém základě toto říkáte, že to bude 15 let? Jak to víte? Jak to víte, že bude trvat 15 let, než doběhnou tyto dohody? To je téměř ve všech dohodách, je to v CETě a ve všech investorských dohodách je toto ustanovení. Možná, že v TTIPu to nakonec nebude, ale to je dost nepravděpodobné, protože to se nikdy nenapadá, to tam vždycky je. Jižní Afrika, Ekvádor, Bolívie, všechny tyto země se snaží o nové projednání a pro všechny tyto země platí tento mechanismus, toto dlouhé období, protože pokud máme zajistit investice společností, tak právě takhle. Prostě nelze ty obchodní smlouvy bez výstrahy roztrhat a ukončit. A prostě to období trvá takto 15 až 20 let, než ta smlouva doběhne. A v CETě, tedy v té dohodě mezi Kanadou a Evropskou unií, takto dlouhá doba je obsažena. Já mám jednu stručnou otázku. Já sleduji situaci v Řecku v posledních měsících a já jsem nezjistil nic, co by nám sdělovalo, jaký je názor řecké vlády na TTIP. Oni si mají jiné otázky k řešení, ale jsou členy dvou největších evropských parlamentních frakcí, levicových, tak víme, jak se na to tváří. Mám pro vás dobrou zprávu. Když se ujali moci, tak příslušný ministr řekl, pokud Syriza bude u moci, až se dostane TTIP na pořad jednání Rady ministrů, budeme TTIP vetovat. Samozřejmě nikdo nemyslel
o tom, že se, na to, že se to dá zablokovat i v radě ministrů. Možná, že to bude obtížné, ale všichni zatím se zaměřovali na parlament. Ale teď máme v Evropě vládu, která to bude vetovat na radě ministrů. Čili pokud bude Syriza u moci, uvidíme. Je to velká věc samozřejmě. A pokud Podemos se dostane k moci ve Španělsku ke konci roku, tak Podemos rovněž se vyjádřil v tom smyslu, že bude vetovat TTIP. Ale jak říkáte, oni mají jiné problémy a možná, že budou ochotni vyměnit tuto svoji blokaci nebo to vetování za něco jiného, že to může být věc vyjednávání. No a v Evropském parlamentu hlasování v současné době je takové, že když budeme předpokládat, že konzervativní blok je pro, liberální blok je velmi pro, tak jsou tam samozřejmě někteří disidenti, ale není jich mnoho, tak pak víme, že levice je proti, zelení jsou proti a euroskeptici a pravé křídlo, no tyto jsou blázni, ale budou všichni proti. Ale závisí na sociálních demokratech, kteří jsou téměř kompletně proti. Myslím tím ten jejich blok. No prostě čeká nás hodně práce, pokud to chceme zastavit. A pokud tam bude ustanovení ISDS, tak budou proti. No a já se na to dívám spíše skepticky. Víme, že nyní přicházejí s kompromisem, to znamená přepracovanou doložkou ISDS. No a pokud v těch stranách budou lidé, kteří budou proti TTIP třeba v konzervativním bloku, tak se jim může podařit přesvědčit členy parlamentu, aby hlasovali proti, protože to budou třeba zástupci farmářů z nějakých zemědělských oblastí. Takže uvidíme, čeká nás hodně práce, ale máme na tu práci ještě časový prostor. V lednu příštího roku proběhne velká zkouška. Pokud sociální demokraté řeknou, že pokud tam bude ISDS, budou proti, a pokud to bude ta stará ISDS, tak pokud nebudou proti CETě hlasovat sociální demokraté, tak to pro nás bude zkouška a důkaz toho, že nebudou hlasovat ani proti TTIP. Ono v lednu to bude hlasování proti CETě. Ta smlouva přináší pro veřejnost některé rozinky, vlády prezentují, to vám to přinese. A ten kontus, ten základ je proti, jaké argumenty budeme mít proti těm rozinkám. Zadefinujeme si to, čím vlády chtějí oblbnout veřejnost. Ano, to je dobrá strategie a je to strategie, kterou i my používáme, nebo kterou za těch prvních 19 měsíců práce proti TTIP my se soustředíme na, vlastně na to, co vlády prezentují jako benefity, jako ty rozinky, a snažíme se prokázat, jaké ty benefity skutečně budou. Vlády hovoří o milionu pracovních míst v Evropě, a myslím o 10 miliardách euro nebo něco takového neuvěřitelného a říkají, že každá rodina si polepší o 500 euro, což zní pěkně, ale je to bláznivé. Takže se soustředíme na tom, že se snažíme analyzovat, odkud oni získávají tato čísla a snažíme se prokázat, že to není pravda. A já jsem byl překvapen,
bylo to vlastně mnohem jednodušší, než jsem si myslel, že to bude, protože tradičně jsme hovořili o obchodních dohodách a v takových případech odbory nechtěly být proti, protože šlo o ta pracovní místa, o zaměstnanost. Oni říkali, že je těžké vlastně argumentovat proti něčemu, co přinese pracovní místa. Ale asi za 6 měsíců se toto odeznělo, protože jsme strávili tolik času s členy odboru a s předáky odboru a skutečně jsme procházeli ta čísla, vysvětlovali jsme jim, co znamenají. A vlastně jsme jim říkali, že nechápeme, jak by ta pracovní místa mohla být vytvořena a že vlastně je pravděpodobnější, že lidé o práci přijdou, nikoli, že práci získají. A pokud teda nějaká pracovní místa budou vytvořena, tak budou méně bezpečná, s nižšími platy a tak dále. Takže na tom jsme strávili hodně času a myslím, že i pro vás by bylo užitečné, abyste se podívali na tyto dokumenty a na ta čísla, která my máme. Určitě argumenty budou odlišné, protože vy máte jiná průmyslová odvětví. U nás to byl automobilový průmysl, to by měl být ten jediný průmysl, který by z toho měl mít přínos. Takže my jsme vlastně strávili hodně času s odbory v rámci automobilového průmyslu, abychom je přesvědčili, že ta věc se má jinak. A vlastně na jejich konferenci byla předložena rezoluce a oni hlasovali k zamítnutí té rezoluce. A co bylo nejobtížnější, byla jedna konfederace odborová s jedním centrem v Británii, která měla určité obavy, takže my jsme jim předložili rezoluci, na které pracovali ty jednotlivé odbory a vlastně to velmi snadno nakonec prošlo. Takže to bylo poprvé, kdy vlastně se jasně postavili proti té dohodě. Čili je to vlastně znak toho, že se to nějakým způsobem v Evropě hýbe. A jeden z důvodů v Americe byl, že tam se TTIP obávali z důvodu NAFTA, protože to je dohoda o volném obchodu v Americe, kdy na začátku 90. let lidi byli pro a mysleli, vlastně zjistili, že šlo o lži, protože jim bylo slíbeno mnoho pracovních míst a ve skutečnosti mnoho lidí v Americe přišlo o místo, mnoho zemědělců v Latinské Americe, malých zemědělců přišlo o zemi, o svou půdu. V Mexiku došlo k vytvoření určitých pracovních míst, ale vlastně to nevybalancovalo vyšší ceny, takže to byl určitý poznatek z NAFTA a v Americe byl jeden občan, který dělal průzkumy a vlastně se zjistilo, že prostě to, co se slibovalo, se skutečně nestane. V Americe tedy místo TTIP říkají TAFTA, aby vlastně připomenuli lidem, že se jedná o stejnou věc, aby zajistili, že lidi budou proti tomu. Myslím, že v čem jsme možná mohli postupovat lépe a o co se snažíme je vlastně strávit více času se zemědělci, abychom je přesvědčili. Nemyslím si, že zemědělci v Evropě by mohli něco získat z konkurence s vysokou intenzitou, velmi vysoké intenzivní konkurence s Amerikou, s nízkými nebo méně přísnými normami. To si myslím, že není možné. A mohlo by být možné přesvědčit více těch zemědělců v Evropě, než se nám podařilo dosud o tom, že to ohrozí jejich živobytí. Rád bych se zeptal na shodou okolností, že nedávno se věnovalo hodně pozornosti uprchlíkům, kteří zemřeli ve Středozemním moři. A jestliže necháme stranou tato jednání a budeme hovořit o této krizi s uprchlíky, můžeme vidět kontrast mezi naším přístupem vůči kapitálu a vůči lidem. Můžeme něco udělat s touto absurdní situací, kdy otevíráme naše hranice více a více vůči biznisu. A přestože jsou takto otevřené, tak si nedokážeme představit, že by se otevřely ještě více a zároveň ty hranice zavíráme před lidmi.
můžeme přimět naše politiky k tomu, aby si uvědomili, že tento kontrast je absurdní, aby změnili svůj přístup? Myslím si, že máte pravdu a určitě jde o přetvářku v našem současném ekonomickém myšlení. Hovoříme o funkci volného obchodu, volného trhu, ale ten volný trh závisí na volném pohybu práce a my máme extrémně regulovaný pohyb pracovních sil, čili skutečně jde o přetvářku. Další věc je, že v tom Středozemním moři se dějí strašné věci. Lidé umírají, když se snaží dostat do Evropy. A určitá naděje, kterou jsem viděl v Británii, je, že v Británii probíhá ohromná debata o té imigraci, ale i přes to vlastně se blížíme k volbám. Hodně se o tom hovoří v novinách. A přesto, když lidé viděli, kolik lidí zemřelo a jak trpěli, tak říkají, že to je špatné a tlačí naši vládu k tomu, aby změnila svůj postoj a řekla, že je třeba financovat tyto lodě a zachraňovat tyto lodě. Samozřejmě, ale je potřeba strukturální změna v tom, jak lidé změní a jak funguje kapitál. Ale abychom měli aspoň určitou naději, přestože se naši politici a média lidem říkají, že imigrace je velký problém, tak i přesto, když lidé vidí realitu, to utrpení, tak říkají, ne, toto je naprosto nepřijatelné, nemůžeme takto zacházet s lidmi. Takže to je aspoň malá naděje, na které můžeme stavět. Proč zrovna v tomhle případě neargumentovat tím, že jsou to přesně právě korporace, které způsobují toho utrpení tedy lidi. Jestliže třeba v Africe se člověk dočte, že 93% vlastně se nevrátí z toho odčerpaného bohatství v Africe, že pouhých teda 7%, tak to je ten důvod, proč teda ti lidé vlastně odcházejí do těch zemí. A tak je to vlastně i v dalších zemí, kde jsou toho příčinou korporace. Já teda nevím, jestli vy se odvážíte třeba na rovinu říci i to, že jsou to třeba zrovna Spojené státy, které cítí, jsou zadlužené a tak dále, že ztrácejí úlohu hegemona. To znamená, že vlastně to je jeden z těch důvodů, proč dějí TTIP, jinak vidím jako další u nás takovou dost teda jako nepřekonatelnou překážku v tom, že většina i vlastně další média jsou pravicová. Lidé jsou absolutně neinformovaní. Jestliže je tam pozvaný jednou někdo, kdo informuje pravdivě, už ho tam příště nepozvou. Nevím, jak to s tím, jako, jakým způsobem tohle překonat. Souhlasím s mnohým, co jste řekla, ale nemám odpovědi, ale můžu aspoň prezentovat dvě myšlenky. Jestliže se díváme na TTIP, tak ty země, kterých se to týká, obklopují Čínu, čili Amerika. Ta ustupující role Ameriky je vlastně opravdu důležitá v těch jednáních. Na Twitteru jsem viděl argument, kdy někdo z Dánské konfederace průmyslu řekl, a já to říkám také, protože je to velice zřejmé, že ty země obklopují Čínu a chrání určité země, tak to je důvod. Vlastně my chráníme pravidla Číny, čili to je velmi, ten člověk byl velmi otevřený a říkal, že to vlastně má za účel to, aby pokračovala ekonomická moc Spojených států, nikoli Číny. Pokud jde o Afriku, o tom, co jste hovořila v souvislosti s Afrikou, tak v mnohem souhlasím. TTIP je dohoda mezi Evropou a Spojenými státy, ale vlastně to zapadá do mnohem širšího obrazu ohledně těch mnohostranných dohod, o kterém se hovořil. Jsou tam desítky těch mnohostranných dohod mezi Evropskou unií a Spojenými státy, mezi rozvojovými a rozvinutými zeměmi. A jejich cílem je vlastně podporovat tuto moc a systém, kterým to v současné době funguje. A pokud jde o
média, tak vlastně je těžké tuto zprávu šířit dále, ale jedna z věcí, které mě rozveselily nedávno, je určitá politizace této věci ve Skotsku, kdy mnozí lidé říkali, že se nelze spolehat na média, která říkají, že Skotsko musí zůstat v rámci Británie. A nyní existuje několik webových stránek, jedná se o dvě webové stránky, které čte každý den více lidí než veškeré noviny, které existují ve Skotsku. Čili lidé si uvědomují, že noviny neobsahují to, co chtějí říct, že lidé hledají nové názory, čili se dívají na tyto webové stránky, které nahrazují vlastně ty tradiční noviny vlastně nekorporacemi, na které lidé spoléhali dosud. Neříkám, že jsme v této situaci už, ale lidé se stále více zaobírají politikou a ta situace se může rychle změnit. Toto je vynikající otázka. Já skutečně nevím, takhle jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Rozhodně tam bude finanční kapitola. No, probíhá tady vlastně mezi Evropskou unií a USA debata o té finanční kapitole. Je to spíše takové dohadování. Evropa chce regulatorní rámec a chce, aby platil pro tu finanční stránku a USA si to nepřejí, protože ty finanční standardy by se podle nich mohly snižovat tam. Spojené státy mají vyšší standardy v bankovnictví díky té legislativě Obamově, která vstoupila v platnost po té finanční krizi a banky proti tomu bojují samozřejmě, ale že tam bude tedy finanční kapitola v TTIP a ona, tato kapitola, a toho se obáváme, nevíme to, ale obáváme se toho na základě jiných smluv, stíží zavedení věcí jako kontrola nad kapitálem, daně zavedené na měnové transakce a tak dále. To je další obava. Ale co to bude znamenat pro postavení nebo sílu eura, dolaru, libry? Nevím, na to se rozhodně někoho zeptám, až se vrátím domů a uvidím, jestli někdo bude vědět. Já mám otázku na TTIP a další dohody. Ono se vždycky odkazuje na další dohody a vždycky, když jednu dohodu odmítneme, tak nastoupí další a my vždycky jenom reagujeme na něco. A jak můžeme tyhle ty pokusy zastavit? Na ty pokusy o zrušení sociálních států a Evropy. Proč neřekneme, my chceme tohle? My pořád říkáme, my tohle nechceme. Proč neřekneme, co chceme a nedonutíme parlament, aby to podpořil? Protože jinak budeme reagovat na to, s čím přicházejí oni. Oni nám určují ten program jednání a to nikdy nepovede k nějakému vítězství. Ano, to je výborný argument, obzvláště pro současnou dobu. Lidé už si nepamatují ty alternativní ekonomické systémy. Mladí lidé potřebují tu alternativu, pro ně je to důležitější ještě. Je tady Alternative Trade Mandate dokument, na kterém spolupracovala řada organizací a jsou to zásady pro obchod. Máme ještě celou řadu dalších
dalších poslanců Evropského parlamentu, kteří přicházejí s dalšími iniciativami. Ale ten dokument je abstraktní, zabývá se především principy. A já bych rád, a možná až ne já, ale chtěl bych, aby někdo, a my bychom jim mohli na to přispět, sestavil alternativní TTIP. Jak by mohl TTIP vypadat a co by mohl znamenat? A je tady celá řada příkladů, jak zorganizovat například potravinářství, potravinová soběstačnost například. Ono nestačí mít potraviny a přístup k potravinám, protože to má člověk i ve vězení, ale nemá nad těmi potravinami kontrolu. A my potřebujeme převzít tu kontrolu od mezinárodních společností a dát je společnostem na národní nebo místní úrovni. A potravinová soběstačnost, nakolik je kompatibilní s obchodem, jako spoustou způsobů, třeba fair trade, který upřednostňuje obchod, který dává lidem přiměřené platy a mzdy, upřednostňuje ekologické produkty, alternativní formy ekonomických jednotek, jako já nevím, družstva a tak dále, tak toto by se mohlo stát základem pro mnohem širší obchodní dohodu, která by změnila způsob globálního obchodu. Takhle to funguje v Latinské Americe, kde mají takovou alternativní obchodní dohodu. Ona jaksi je stále ještě v rané fázi a nemůžeme se z ní tím pádem mnoho naučit, ale prokázali jsme, že když se vlády k něčemu upíší, například že to je výměna pracovních sil a volný trh, ale v určitém rámci, tak to půjde. A až budeme mít dostatek informací, tak můžeme sestavit alternativní TTIP a já doufám, že ho začneme sestavovat v příštím půlroce. Ještě otázka. Vy jste hovořil o alternativní TTIP. Řada lidí říká, tato změna, a pak už to bude pěkné a pak to projde a tohle můžeme a podle mě to je prostě špatný přístup. My musíme zastavit TTIP. Já naprosto souhlasím. Tyto reakce přicházejí ze špatných míst, z velkého biznisu, který chce získat více moci nad společností, zjednodušit si život a mít víc moci nad našimi představiteli. Prostě tady změna, tamhle doplněk, to není k ničemu. My musíme skutečně začít z jiného předpokladu. Období globalizace. Lidé si myslí, že globalizace znamená, že vlády jdou z cesty a moc přejímá trh, ale máme řadu silných vymahatelných zákonů ke globalizaci. Mezinárodní měnový fond je může vymáhat a další instituce mezinárodní a ty prokazují, že pokud chcete vymáhat nějaké způsoby provozování, tak rozhodně můžete, ale ten dluhový systém a ten obchodní systém se staly vymahatelnými, protože to jaksi slouží k zájmu určitých skupin, ale lidská práva nebo životní prostředí tady žádná vymahatelnost není, protože to zaujímá druhořadé postavení oproti obchodu a dalším. Takže musíme vlastně přebudovat ten systém té celkové správy světa. Nemělo by to být tak těžké. Neuvěříte tomu pokrytectví. Britská vláda říká, musíme mít ISDS, musíme rozhodně, jinak společnosti u nás nebudou investovat. A zároveň podporují to, že kapitál bude mít zvláštní privilegia a zároveň tlačí na to, aby měli obyčejní lidé práva promiňte,
tlačí se na to, aby obyčejní lidé měli právo vymáhat svá práva proti mezinárodním korporacím. Tlačí na to hlavně Latinská Amerika a Spojené království proti tomu každoročně hlasuje. Takže například žena, která žije v Bolívii, nemůže prostě žalovat společnost, která v Bolívii těží nějaký nerost, protože sídlí v jiném státě, třeba v Kanadě. Takže je to skutečně nesmírně pokrytecký systém a měli bychom to zohlednit. My se také střetáváme s tím, že nám říkají, vy chcete zpátky do jeskyně nebo do Severní Koreji, vy jste proti obchodu, vy nemáte rádi žádný obchod. A já si myslím, že to je směšné, naprosto směšné takové argumenty. Já vypiju hodně kávy a sním hodně banánů. A to my v Británii nikdy nebudeme schopni pěstovat, ať už dojde k jakýmkoliv klimatickým změnám. Takže já jsem pro obchod, ale posílat jako 6 milionů aut do Ameriky z Evropy a 6 milionů aut jiných z Ameriky do Evropy, no tak to rozhodně nedává smysl. To by se nemělo dělat, takhle bychom obchodovat neměli. Takže obchod sám o sobě jaksi není dobrý. Možná je dobrý, možná není. Musíme se podívat na ty dopady, které to má na naši společnost a na ekonomiku. A tady panují určité mýty, které my musíme rozbourat. Jsou to mýty o politickém diskursu. Některé věci jsou brány automaticky jako dobré. Obchod to prostě musí být dobré. Ale proč? Teď on dobrý může být, ale taky nemusí. A jsou principy, podle kterých posuzujeme, zdali je něco dobré nebo ne. A my jsme na ně úplně zapomněli. A když bychom sestavovali alternativní TTIP, tak bychom začínali z jiných východisek. Musíme začít od lidských práv, od snížení uhlíkové stopy, od rovnosti a od toho, jak nám obchod může jako prostředek v tomhletom pomoci. Já teda skutečně využívám alternativní zprávy, především parlamentní výše, ale i další. A tam jsem četla teda taky zajímavou zprávu. Myslím, že to bylo při Cambridge, že se vytvořila vlastně nějaká skupina vysokoškolských jako profesorů, kteří žádají, aby se ve školách vlastně nevyučoval neoliberalismus, protože ten učí něco, podle čeho svět nefunguje. Je to jenom bohapustá teorie, ale ve skutečnosti svět funguje jinak. O tom jsem nevěděl, ale vím o projektu studentů ekonomie v celé Británii. Nevím, jak se jmenuje jejich projekt, ale jde tady o to, aby se ekonomika prostě vyučovala úplně jinak. A aby se některé ty mýty podrobili revizi. A my jsme sestavili zprávu, která by vás mohla zajímat. Ta zpráva se jmenuje Nebezpečné deziluze. Byla vydána v lednu. Zatím existuje bohužel pouze v angličtině, ale je tam spousta obrázků, ilustrací, příkladů, které jaksi napadají určité myšlenky neoliberální ekonomiky, jako že soukromý sektor je vždycky efektivnější než veřejný, nebo že musíme všechno nechat na všemocné ruce trhu, která to všecko vyřeší lépe. Nebo ta myšlenka, že budeme bojovat jenom s extrémní chudobou a ne s nerovností. Ano, to jsou dangerous delusions, nebezpečné iluze možná, takže je to důležité a ta myšlenka, že musíme změnit způsob debaty o ekonomice v naší společnosti, je důležitá. A máme tady novou generaci lidí, kteří vyrostli pouze na těchto myšlenkách, čili bourání těchto mýtů je důležitější než kdykoliv předtím. Je třeba prostě dosáhnout větší politické vzdělanosti obyvatelstva. Mám ještě otázku k
těmto myšlenkám. V Německu průzkum veřejného myšlení tvrdí, že 43% lidí je proti TTIP a asi 30% TTIP podporuje. Takže buď to 30% Němců vydělává více než šestimístnou cifru, nebo je něco naprosto špatně, nebo lidé volí proti svým zájmům. Čili co je motivací těchto lidí v tomto ideologickém sporu? Co je vede k tomu, aby podpořili takovou dohodu? Já si myslím, že samozřejmě někteří lidé jsou přesvědčeni díky argumentům politiků a věří politikům více než mně nebo skupinám, které vedou kampaň, ale lidé ctí určité hodnoty po celém světě a 30% lidí v konzervativním táboře, to je docela normální, oni si zkrátka myslí, že svět takhle funguje. Někteří z nich toho budou těžit, jiní z toho těžit nebudou, ale ztratí, ale budou tomu nadále věřit. A myslím si, že prostě je těžké je přesvědčit, ale 100% lidí, 100% populace nikdy nepřesvědčíme o tom, že máme pravdu. Samozřejmě existují průzkumy veřejného mínění v Británii, protože se u nás blíží volby a je tam takový příšerný člověk Nigel Farage, je to člen Evropského parlamentu a probíhaly debaty s politickými vůdci a on byl ještě příšernější než obvykle. On vypouští z úst naprosté hrůzy a po té debatě se objevily výsledky názoru publika a 25% lidí se domnívalo, že on byl nejlepším v debatě. Já skutečně nevím, co by se s tím dalo dělat. Já myslím, že jedině by se dalo přesvědčit lidi, kteří tomu nevěří, že je to nebezpečné a že je třeba proti tomu bojovat a že je třeba nalézt nějakou alternativu. Ono je to jako ve Francii, tam 25% lidí volilo Národní frontu. No co se s tím dá dělat jiného, než oslovit všechny, kteří je nevolí, že je to špatně a že prostě nezastupují zájmy lidí. Státy nejsou tak aktivní pro lidi s výborům, ale to lidé vyrazí do Evropy značná část Bruselu a výborů na Evropské parlamentu, komisi, nebyli bychom schopní aktivisté z různých stát držet tam před budou Evropského parlamentu nebo Evropské komise nějakou informační světovou kampaní. Budeme mít dovolené, budeme mít prázdniny, my budeme mít čas, třeba turisty, budeme čas a budeme to je návrh, ano. Já jsem říkal, že jsme byli v Bruselu před pár měsíci a další jednání ve věci TTIP se odehraje v Bruselu v červenci. A myslím, že už je návrh, že z různých zemí aktivisté právě budou tam takto samozřejmě také narušovat ta jednání, oslovovat politiky, ale také informovat veřejnost. A myslím si, že je důležité a na to zapomínáme, aktivisty z celé Evropy tam přivést, aby se stali součástí většího celku, protože ti vyjednavači, ti lobbysté vědí, že jsou součástí něčeho většího. Oni se chovají jako Evropané, ale lidé ne, lidé se nechovají jako Evropané a je dobré, aby ti aktivisté se necítili izolovaní jako menšina ve svých zemích a mohli by si také vyměnit zkušenosti z celé Evropy a to by rozhodně prospělo
našim aktivistům určitě. A ať už to bude v červenci nebo později, tak by to byla skutečně výborná věc. Měli bychom se tam sejít a měli bychom si vyměnit zkušenosti. A další návrh, a já dám návrh vám, to je to, co budeme my dělat v létě. U nás hodně prší v létě, takže lidé jezdí rádi na festivaly hudební pod širým nebem. Jsou tam jako naprosto zablácení a zmoklí, ale líbí se jim to. A my tam máme prostě stánky a aktivisté tam lidi oslovují a chtějí, aby lidé podepsali evropské občanské iniciativy. Do října už budeme mít 2 miliony podpisů. A takhle oslovovat lidi je výborné, protože tam nespěchají nikam, tam jsou uvolnění v dobré náladě. Pokud máte takové festivaly v České republice, tak možná, že byste mohli lidi oslovit právě na těch hudebních festivalech. A ty by se daly využít. My doufáme, že 10 000 podpisů na jednom festivalu získáme a festival zároveň si tím udělá reklamu na webových stránkách, že přispěl k tomu a tomu, takže to by šlo udělat.